We were staying in Paris. Dobré ráno, pánové a dámy. Dobré ráno. Řekni ahoj. Dobré ráno. My právě letíme do Paříže, period. Máme tady naše kufry. A právě si jdeme objednat Ubera, jdeme na nádraží a pak jdeme na letiště do Vídně. Ano. To se dostaneme k tomu, proč jdeme do Vídně a letíme do Paříže. Tak, my jsme teďka prošli teda check-inem, security kontrolou, všema těma ale já nemám mluvit. My jsme právě prošli, tak nás kontrolovali všechno v pořádku a už jenom čekáme na náš let. Měli jsme teďka úplně skvělou bagetu, která byla úplně dokonalá, pane bože. A teď pijeme, odpočíváme. Jo, a už se jako těšíme do toho letadla, no už ta cesta byla taková dlouhá a... Já se těším, až si konečně lehnu aspoň ty 2 hodiny, nebo lehnu jako, až si zdřímnu aspoň 2 hodiny. Takže tak. Vidíme se v Paříži. Yes. Já jsem si 100% jistá, že tímhle letět nemáme. To je úplně nechutné letadlo, kámo. To vyhrává někdy z 80, tak co je toto? A hlavně tady mají být 3 sedadla. Nějaké mini letadlo. Tohle je reálně strašně. My jsme právě přistali v Paříži a teďka akorát čekáme na naše kufry, které by za chvilku měly přijít. A řeknu vám, že reálně to, že tady nemluví anglicky, jsme pocítili hned, jak jsme vylezli z letadla. Protože se nás ptali, jestli vlastně máme jakoby COVID-19 test, nebo jestli si ho budeme muset dělat. A bylo to hrozně komplikované. Není to náš kufr? Asi jo. Ale my, ne, počkej, můj kufr myslím teda jinak. Jako on to asi je on. Vlastně, že těžké, my jsme se báli, že prostě nám to nevezmou, protože pak to těžké, krávo. Já si myslím, že jo. Oh, dobrá. Vylezli jsme z toho letadla a týpek na mě, že antigen. A já, že yes, we do have a test. A on, jako COVID? A já, že... Co mám říct, tak jsem vůbec nevěděla. A říkám jako, yes, we do have a test, yes, we do, PCR test, yes, we do have. A on, a antigen, yes, no. No a prostě pak ta ženská mu jako řekla, protože si mi říkala, že prostě máme nějak dohromady nebo něco. Takže ona mu musela říct, protože fakt neměl tušení, co říkáme anglicky. Jako možná no. Měl, ale možná jsem mu nechtěla mluvit. Nebo nevím, prostě. Že oni prý rozumí, ale nechcou prostě mluvit. Well, my se teďka jdeme asi objednat Uber nebo něco. A dostaneme se na naše ubytování, takže... See ya later. Bye. Takže my jsme tady vzali naše klíčky a náš apartmán je na 2. patře a my máme tady 1 000 000 kilový kufr a já se připadám jak Emily in Paris. Tohle se jako má otvírá nebo... Jakože co? Počkej, to mám udělat. Hustý. Kámo, Emily in Paris has been real quiet since she heard about this. Ty si děláš pr... Kámo. Pro boha živé. Kámo. Takže Emily in Paris poznatek číslo 1. Jestli si myslela, že tohleto, jako by to second floor, kde je náš apartment. Ale pak jsem zjistila, že je to první, oni mají jako ground floor, pak teprve mají first floor. A second floor je tam. Takže thank you Emily in Paris for teaching us something. Tak my tady první odemykáme náš apartment. Oh, pane bože. Gabi. To je dokonalý. Pane bože. Kámo, to si děláš, prdel. To je nádherný. To je absolutně dokonalé. Ty vole. Ty zdi a ta televize, pane bože, kámo. Tak jo, jdeme pro ten další kufr teda. Tak, my jsme právě teda konečně dostali druhý kufr nahoru. A jdem vám ukázat, jak to tu... Ježiš, je to krásný. Pane bože.
Ty židla jsou nádherný, kámo, já jestli tady nebudu mít 50 tisíc fotek, tak neodcházím. Prostě, protože to je nádherný. Kábi, to je tak strašně krásný. Pane bože. Ta televize. Pane bože. Kámo, to je tak skvělý. Ježišmarja, to je výhled. Kámo. Ježiš, co je tady? Tady je jedna. A jedna by měla být jako průchozí koupelnu a to chci já. Kámo, to je tak hezké. Sice tady ty země mají teda úplně nakřivo. Kámo, to si děláš prdel. To je nádherný. Tady je teda jedna koupelna a tam bude ten druhý pokoj. Je to je hezký. To je tak krásný. Koukejte na to. Wow. Ta druhá by měla být moje murová, myslím. Wow. Tohle je ten pokoj, který chci já. Kámo, to je murová koupelna. Ty fotky. Tohle je nejhezčí Airbnb, kde jsem kdy byla. Asi právě tohle je nejhezčí nejhezčí cokoliv, kde jsem kdy byla. Já jsem v životě, já nechci ti 12. domu. Kámo, tohle je nejhezčí, reálně nejhezčí místnost, kde jsem kdy byla. My akorát jdeme najít tedy lepidlo na nehty, protože mi upadl na head na jedné ruce, další tři na té druhé. Gabči taky upadly nějaké nechtíky. Taky jsem si musela. Taky si musela urvat, protože si chtěla vyndat menstruační kalíšek a s tím, jak tam by to neudělala. Takže si musela urvat nehet. Takže my teďka jdeme najít tedy lepidlo na nehty. Jdeme najít lepidílko. Dobrý den. A tak, what a wonderful day in Paris. Můj nos úplně svítí, vidíš to? Takže momentálně jsme tady někde v obchodě a hledáme nail glue. A vypadá to, že v žádném z obchodu nemají nail glue, protože mají všechny věci na nechty. Ale nail glue nikde. Jo, mají tady nějaký bělíče nechtů, sér a úplně všecko, ale jako lepidlo na nechty ne. My jsme obešli úplně všecko reálně. Takže po 10 minutách stále tady procházíme a vypadá to fakt obrovský tady ten obchod, takže asi ještě budeme dlouho chodit. Ale prostě lepidlo na nechty stále nemáme. Takže tady jsme našli sekci s věcma do školy a vezmeme tady tohleto super glue. Kdyby náhodou jsme našli jako lepidlo na nechty, tak vezmeme aspoň toto, takže... To máš i na auto, kámo. No to bude držet hodně. To bude držet hodně, no. Tak které vezmem? Asi ty to nemůžem vzít. Asi, to. Takže zjistili jsme, že jsme v nějakém, to něco jak Tesco bych řekla. Asi, že tady máš prostě kosmetiku, normální jídlo, oblečení, věci do domácnosti. No, ahoj. Takže si tu porozhlédnem. Zvládli jsme náš první nákup ve francouzštině. Kámo, podle mě si vlastně Francouzi dělají prostě prdel. Já si, potom se podíváme, jak se vyslovují ty vole maliny a jahody, protože Gabče na ně. One, tohle, frises? A určitě to frises neříká. My ty francouzské věci vyslovujeme německy. No, jo, no. By se to bylo nějaké faje? Faje. No, frises to určitě není. Takže podíváme k bagetu. Máme tartaletky, takové krásné. A jdeme k našemu ubytování. No, takže právě jsme se fotili u téhleté zdi, která, my jsme si první mysleli, že to je nějaká umělecká zeď, že je strašně krásná, proč to nemáme v Česku. A pak jsme si zjistili, že to není umělecká zeď, že to prostě je jenom jakoby... Oni to prostě tady popravují něco a to je vlastně, aby asi lidi neviděli, nebo by prostě nevím, počkej, zkusíme tam čistý pokoj. Takže my jsme si takhle rozdělili tu bagetu na půlky, protože tady nemají normální nože, jenom příborská. Příborské? Příborové? Ale ani třeba pekínko? No, takže jsme to krájeli takhle na půlku na kuchyňské lince příborovým nožem a jdeme si na to dát tady to prosciutto a máslo. Mňami. Mňaminky. Mňam, mňam, mňam. Ta bageta je tak strašně dobrá. To je něco úplně jiného než v Česku. No a basically takhle vypadal náš dnešní první den v Paříži, takže rozhodně se těšte na to, až vám ukážeme další dny. My teďka už jdeme si schrupnout, protože za sebou máme dlouhý den a uvidíme se příště. Pa, pa!